Pokud chceš, aby tvoji přátelé záviděli a měl neomezené zdroje zdarma ve své oblíbené hře, sleduje tento klip pečlivě až do konce. Ahoj přátelé, jak se máte? Určitě už jste pochopili, o jakou hru jde, takže bez zbytečných řečí se pustíme rovnou do věci. Jediné, co musíte udělat, je zvednout CVUE mobilní telefon a přejít na tuto webovou stránku psma.com. Zde zadáváme své uživatelské jméno, platformu, na které hrajeme, a poté si vybíráme požadované množství pokusem. Teď už zbývá jen čekat, dokud nám webová stránka nevygeneruje požadované množství V-Bucks a nepošle je na náš Fortnite účet. Tento proces může trvat několik minut kvůli vysokému počtu uživatelů přihlášených na webové stránce v daný okamžik. Proces skončil a všech 13 500 V-Bucků je připravených být odesláno našemu účtu. Po vygenerování všech prostředků je nutné provést ruční ověření, aby se předešlo nadměrnému využívání této webové stránky boty nebo zbytečnému spamu. V mém případě se jedná o jedno z ověření. Postupujte přesně tak, jak jsem udělal já, a obdržíte V-Bucky. Vše, co musíme udělat, je zadat své telefonní číslo a potvrdit ho. Z důvodu soukromí zakryji tuto část, abych nezveřejnil své telefonní číslo. Po zadání čísla klikneme na tlačítko a na mobilní telefon bude odeslána zpráva. Obdržíme zprávu, ve které budou instrukce, ale nemějte strach, ukážu vám trik, díky kterému budou všechny věci zdarma. Pošlu potvrzení tím, že napíši ano. Nicméně v závislosti na procesu ověřování mohou existovat různá slova nebo kódy, které je třeba odeslat. Ověření bylo dokončeno a nyní se musíme vrátit do našeho Fortnite účtu. Jak můžete vidět, všech 13 500 V-Bucků bylo úspěšně přidáno na náš účet. Abychom vám dokázali, že vše fungovalo, utratíme část z nich. Nyní přichází nejzajímavější část. Abych se vyhnul jakýmkoliv nákladům, smažu hlavní zprávu, abych se odhlásil z tohoto servisu. Jak můžete vidět, byl jsem úspěšně odhlášen. Doporučuji vám provést tuto akci v prvních 2–3 minutách po přijetí druhé zprávy. Navštěvuji tuto webovou stránku jednou za 3–4 dny a doporučuji to i vám. Pokud požadovaná částka V-Bucků ještě není na vašem účtu, můžete proces zopakovat po 10 minutách a vše by mělo proběhnout správně. Je to jednoduché, stačí jít na psma.com, zadat své uživatelské jméno a platformu, vybrat počet požadovaných V-Bucků, dokončit lidskou verifikaci a vše by mělo být v pořádku. Jak můžete vidět, jsem si zakoupil Battle Pass a balíček, které již mohu používat ve svém účtu. Pro více videí tohoto typu nezapomeňte dát like, sdílet a odběr.